nádraží Holešovice. Je to trochu paradoxní, protože vnitřek vlaku jezdícího po trase C jako by mu hlasově patřil. Nádraží Holešovice. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Lády. Já vlastně C-čkem skoro vůbec a ani metrem nejezdím, takže vždycky, když nastoupím do vlaku, tak mě to trošinku překvapí. A překvapí mě to trochu v tom, že si to nepřipadám jako já. Baví mě vždycky taková ta představa, že tady teď jede pár lidí v tom vlaku, které by ani ve snu nenapadlo, že tady s nima jede ten člověk, co hlásí ty stanice. Představujete si nějak toho člověka, co v metru hlásí stanice? Já si myslím, že to bude kolega z toho metra. To je hubenější. Mám podobný hlas jako vy, teda bych řekla. Proč myslíte, že jsem suchár? No, to hlásíte vy. No jasně. Fakt jo. Osobně, nepřekvapku. To mě těší, že jsem vás konečně poznal. To v případě známé moderátorky Evy Jurinové. Krajská zahrada. Která je hlasem trasy metra B, se obličeji nikdo moc nepodivoval. Radlická? Jste Jurinovou? Ano, to jsem já. Někdy mě zlobí, že jak tu kazetu pouštějí rychle nebo pomalu, takže se to samozřejmě ten hlas jako zdeformuje. Vidíte, či je to hlas? Můj. Bravo. No ano. Ukončete výstup a nástup. Dveře se zavírají. Žena metra A, Světlana Lavičková, jména stanic ohlašuje nejdéle ze všech, už od roku 1978. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Představu o ní mají lidé celkem přesnou. Jak vás třeba? Myslíte? Možná. Tak něco jako vás asi. Šel byste s ní třeba na kafe? No určitě s vámi, abych klidně šel na kafe. Někdy po člověku chtěli, aby byl přísný, jako ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Pak se řekl, no to není dost zdvořilé, tak se tam přidalo to slůvko prosím. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.